Na naší škole na Slovácké od tohoto školního roku 2021-2022 zavádíme do výuky informatiky zcela nový obsah, který zohledňuje aktuální změny RVP vydané Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. Žáci se již od čtvrtého ročníku v informatice učí mimo jiné programovat v blokovém programovacím jazyce s cílem praktického uplatnění programu a aplikací na robotických hračkách a stavebnicích. Pro tento typ výuky jsme pořídili pro žáky mnoho zábavných pomůcek. Například pro žáky 6. až 8. ročníků oblíbené a známé stavebnice Lego Mindstorms, pomocí kterých žáci staví roboty a následně je programují k určeným činnostem. Podobně pracují třeba i čtvrťáci, kteří využívají stavebnice Lego Vídu. Tyhle konkrétní záběry jsou z výuky informatiky v 7. ročníku, kde žáci programují vlastní sestavené robotické vozítko. Zkouší programovat běžné denní lidské činnosti ve městě. Jak byste řekl podle vlastních slov, že se dětem daří práce s roboty? Dobrý den, ano. Hodně věcí při práci s roboty, ať již samotné stavění nebo programování, je pro žáky intuitivní a jednoduché. Setkávají se s tím každý den. Proto z tohoto pohledu vidím u žáků velké pokroky a vidím, že je to baví. Tak to zní naprosto výborně, děkuji za odpověď. A ještě, co je nějak tak tím cílem toho programování, to by mě zajímalo. Cílem je zábavnou formou u žáků rozvíjet nejenom informatické myšlení, ale také je připravovat na ty běžné věci, které je v budoucím životě budou čekat. Věříme, že výuka informatiky podle nového rámcového vzdělávacího programu bude pro naše žáky na ZŠ Slovácká nejen zábavná, ale i velmi přínosná. Vyrobila televize Slovácká.